Ahoj děti. Na straně nadepsané ř1 se pustíme do třetího cvičení. Přečtěte zadání. Přečti sloupce. Sloupce slabik s novým písmenem, na které se připravíme pomocí motýla. Takže motýl ř letí na kytičky. Tak a čtěte. Ři ž žo žu ža tak změníme kytičky a čteme ža žu že ží Zo. Tak a nyní můžete přerušit video a samostatně si připravte čtení těchto slabik. Vraťte se, budeme ještě procvičovat. Tak to vám šlo, pěkně vyslovovat to ř. Tak, bude to ubíhat a dáme to čtyřkou.

ža. Žo. Výborně. Nacvičili jste to dobře. No a na závěr, jako vždy, ještě čtení psacím písmem. Tak dáme takhle vedle. A čteme společně řádky. Nádech. Ře, řa, ře. Ří, ře, ři. Žo, ž, řá. žu, žo, žo. Tak a zvládli jste slabiky s písmenem ž.